Krásný den, je tu Express Hradce Králové. Jsem rád, že se díváte. Od podzimu loňského roku město Hradec Králové rekonstruuje dům v Kuklenách. Vznikne tady 11 nových bytů. Ty radnice zaplatí ze svého rozpočtu. Původně se mělo jednat o sociální bydlení, na které získal magistrát 20-milionovou dotaci. Byty na pražské třídě měly pomoct sociálně slabším lidem ke kvalitnímu bydlení. Teď se magistrát rozhodl, že půjde o městské byty, které příští rok poskytne za tržní nájemné. Financované to bude jenom z prostředků města ve výši 29 milionů. Dotace původně měla být, ale podmínky pro tu dotaci po dobu udržitelnosti se výrazně změnily. Jednou z podmínek pro získání dotace byl totiž maximální příjem nájemníků. Reálný plat uvažovaných obyvatel se od doby plánování zvýšil a lidé by se tak do parametrů nevešli. Mohl za to i nárůst minimální mzdy. Pro sociální bydlení proto vyčlení radnice jiné byty, které také opraví. Hledáme pro tyto lidi jiné ubytování, máme pro ně ubytovnu u Petrofa a pro lidi, kteří již získají kompetence k bydlení, mají dostatečné příjmy, budeme řešit tak, abychom jim zajistili důstojné bydlení. Rekonstrukce domu na pražské třídě bude hotová na jaře. Slíbené byty pro sociálně slabší bude mít město připravené během roku. Patrik Andrejsek, Alenka Hindráková, Televize V1. Královéhradecká univerzita se nově pyšní oceněním HR Award. Za dobrou péči o zaměstnance a členy týmu ji uděluje Evropská komise. Více už nám poví tiskový mluvčí univerzity Jakub Novák. Ocenění HR Award je vlastně certifikát kvality. Uděluje ho Evropská komise a znamená, že jeho držitel je excelentním zaměstnavatelem v oblasti péče o vědecko-výzkumné pracovníky a pracovnice. Univerzita Hradec Králové jen v minulém roce zaměstnávala 130 cizinců, internacionalizace výzkumu a taky výuky zůstává nadále prioritou. Známka excelence HR Award tak na mezinárodním trhu Hradecké univerzitě zásadním způsobem otevírá dveře a potvrzuje, že jde o lukrativního zaměstnavatele. Zdražení jízdného městské hromadné dopravy v Hradci Králové, které mělo začít platit od nového roku, se zatím odkládá. Rada města na svém pondělním mimořádném jednání zrušila původní rozhodnutí. Například seniori měli za roční lítačku zaplatit místo 100 koruny rovných 600. O 2 koruny měli podražit také jednotlivé jízdy. Vedení města chce zvýšení cen, ke kterému prý tak či tak dojde, projednat se všemi zastupitelskými kluby. Nový ceník by tak měl platit přibližně od jara roku 2022. Mateřská škola Josefa Gočára ve Škroupově ulici v Hradci Králové by se příští rok měla dočkat opravy jídelny. Radnice teď vypíše výběrové řízení na zhotovitele. Školička postupně prochází celkovou modernizací. 4 třídy mají pro děti interaktivní tabule a dotykovou obrazovku. Dominantou školky pak je prostorná zahrada s hřištěm, pískovištěm a bazénem. Teď dojde na novou přípravnu jídel pro 100 malých strávníků. Jedná se o vše, včetně výtahu, včetně různých prostor. Snažíme se to dělat tak, aby to co nejméně zasáhlo samozřejmě ty strávníky a ty uživatelé té školky. Bude se jednat o několik milionů korun. A doufejme, že to vysoutěžíme velmi dobře, že to bude moci uskutečnit. Rekonstrukce začne příští rok na začátku letních prázdnin. Ty základní a nejobtížnější práce proběhnou právě v průběhu prázdnin, tak aby školka mohla od září začít fungovat a zbylé práce, které budou ukončeny někdy na začátku října, jsou zvoleny tak, aby neohrozily fungování mateřské školy. Součástí oprav budou rozvody vody, kanalizace, klimatizace, vytápění, položení nové dlažby a výmalba. Venkovní schodiště se dočká nové rampy pro zásobování kuchyně. Lenka Hindráková, Televize V1. A jsme na konci našeho magazínu. Užijte si předvánoční čas a brzy opět na viděnou.